nový díl SpongeBoba v kalotách s názvem Next Level. To je tam nevýpa vtýpka. Narkomanky jsme a bez debat dobím je hodně fet. My nejsme králíci moci žijící, vežte si nás a hned. Světý jsme a nastav v nosy pusy, pokud chceš bejt. Světej budeš, tak na radu dej, pro nás uděláš vše. Matraku! Ukážeme nové člence, jak to tam dobře umíme, co? Rozdovádět horky člence. Určitě ani neví, jak dopadají anus a uterus. No será. Sakra, tady už někdo natáčel nějaký orgie. Ne. Co? Chci vidět toho chlapa, co se tady upustil. Myslím, že by mi dokázal polechtat mandle. Jakože to je fakt brutál. Ještě, že tu jsou nějaký liány, aspoň si vystačím na to BDSM sám. Do píče, já tam měl lubrikant, čára kupovaný. Hele, čára, šťastná čára. Čára, nedostanu tady depresi, čára! Ale co teď s tím? Jak si to mám aplikovat orálně, nitroženě, intramuskulárně, subktulně? Nebo snad topicky? Hele, díra, a většiny jsem nedávno viděla, tyjo. To ne, můj otrok, my ho ztratili. To je to nejhorší, co se mohlo stát! Můj otrok je pryč! Ona čte choutky! Tak co, už jste připravené? Jdeme na to? Čí kluk to tady infikoval? No nic, nebudeme tady přemýšlet, zda covid vznikl v laborce nebo z upíru. Ještě, že tady máme mistryni v orgasmu. Ach, koho by napadlo se sjíždět medúzami? Paráda. Jo, a zítra ji půjdu zakopat. Hele, kde je hlavní chod? Paňbome, kde jsi? Oni mě chtějí jíst. Tak už jsem našel konečně nějaký pořádnej provaz. Šťastná čára začala zvonit, no jo. Hlu, tady čára. Tak hlu. SpongeBobe, u Neptuna, ty mě chceš upéct! No jo, já vždycky říkal, že seš k nakousnutí. Ale kde jsi? Já jsem si tě vlastně nechal připravit k večeři. A co budu jíst já? Na mě jsi nemyslel? Vždyť budeš k večeři, tak ti to může být jedno. Určitě už v tobě nic nezůstalo, protože dal bych si ještě jednu čáru, bílou, čárovatou. Ale tohle bude asi nějaká bomba, nevadí. Tyjo, docela macatý klacky. Macatý klacky. Ach, jak já miluju to mlíčí, jak detekuje, tak já určitě taky. Tak jo, dámy, je na čase obětovat naši ovečku. A teď každou 13. neděli bude probíhat koš, to je tak zvrácený, až se mi to líbí. Promiň, ale nejspíš nebudu mít čas, nebo víte, vlastně já bych chtěla taky uchotat vlastní ploutve. Vypadáš drobně, uvidíme, jestli na tebe zbyde. Pečeme si ji na paprice, na česneku
nebo na smetaně? Shut up! Ty máš Alzheimera, zuby chlupe? No, Alzheimer je to, když se ti zhorší. Teda alespoň myslím, že tam patří ta paprika. Já se teda omlouvám, ale nikdy jsem mega neura nepekla. Bože, někde!